Ahoj, dneska projedeme obranu proti schození double. Využijeme háčku rukou, které jdou do podpaží. Snížíme se. Opřeme se o špičku. Zachytíme si dlaně za zády soupeře. Následně vytahujeme ruce nahoru. A přecházíme do zad. Při přechodu vykloníme jednu stranu nahoru a snížíme se v nohou. Jsem rád, že sledujete mé videa. Pokud by vás něco zajímalo, neváhejte napsat. Je zde spousta videí, které si můžete pustit. Můžete navštívit můj verska.mma.co, kde najdete spoustu edukačního materiálu. Navštivte náš klub a pojďte s námi trénovat. Budeme se těšit. Vidíme se u dalšího videa.